Vyhlídka u Boršova nad Vltavou. To je prostě mazec. Řeka Vltava. Je slyším. Stojíme tady s kamarádem na skále. Vidíš, papa. Na skále. Je to krásný. Je to tu krásný. Když vidím tu řeku, hned bych se byl dolů a hned bych nahodil. Krásný mu dolíčko. Tam další příští vůdně, jak je tady. Je tam, ale tady.